Prima News. Dva měsíce po volbách a Praha stále nemá vedení. Do hry vstupuje hnutí ANO s nabídkou na menšinovou koalici s vítězným uskupením Spolu. To ale zatím trvá na sestavení rady na vládním půdorysu. Někteří členové uskupení Spolu mluví o tom, že jim dochází trpělivost. Povolební vyjednávání v Praze vázne a pravděpodobnost, že obyvatelé metropole budou ještě letos znát nového primátora, klesá. Pirátská strana trvá na tom, že vítěz voleb nesmí mít současně primátora a většinu v radě. Ten zásadní posun nastane až poté, co koalice Spolu vstřebá, že nevyhráli volby se 40%, získali necelých 25%. To opravdu není dost na to, aby mohli sami poroučet celému městu. Piráti chtějí, aby Spolu mělo 5 křesel, Starostové 1 a Piráti s hnutím Praha sobě stejně jako Spolu také 5 křesel. V takovém případě vlastně nikdo nemůže nikoho sám o sobě přehlasovávat. To, co je na čase, aby pan bývalý primátor Hřib pochopil, že volby nevyhrál, že tady je jiný vítěz voleb, který má jinou představu o sestavě. Mě to velmi mrzí, protože ty nabídky vůči Pirátům jsou, myslím, velmi korektní. Nabídka 3, případně 4 míst v radě, mě připadá adekvátní volebním výsledkům. Některým Pražanům už pomalu dochází trpělivost. Měli by překonat svoje rozhodně rozepře a měli by to postavit už. Už je to dlouho, co byli zvoleni, a určitě je to jejich povinnost. Podle mě to je teda přímo skandální, protože tak dlouho a jenom kvůli nějakým kapricům Praha vlastně nemá vedení. Není to dobře, no. Chtělo by to, aby se už konečně dohodli. Do hry o ovládnutí magistrátu tak vstupuje hnutí ANO. Po 6 týdnech jsme řekli, už se to nikam neposouvá a přišli jsme za Spolu s nabídkou časově omezené menšinové radě. My o tom stále zatím nepřemýšlíme nijak zásadně, protože pro nás zásadně to, co jsem řekl, to znamená vytvořit koalici na půdě vládní koalice. Právě hnutí ANO si stěžuje na to, že Praze vládnou politici, kteří nebyli zvoleni. Oni nemůžou rozhodovat o nákupech, které mají za 15 miliard. Čas běží a ta trpělivost se zkracuje. Já si myslím, že v určitou chvíli budeme muset říci, jestli tedy jednání už zkrachovala, končit. Ani jedna ze stran zatím nedokázala slíbit, že nový primátor bude znám ještě letos. Petra Jaroměřská a Andrea Tajsigová, CNN Prima News.